Jak vám mohu pomoci? Cítím se unavená, nervózní, bez energie. Doporučuji Lipovitan. A manžel má problémy s játry. Pracuje ve stresu a maminka bere dlouhodobě léky. I pro ně je vhodný Lipovitan. Lipovitan. Díky kombinaci vitagenů dodává organismu potřebnou vitalitu, zlepšuje činnost jater a chrání tělo před škodlivinami. Lipovitan. Jistota pro zdravý způsob života.